Paní ředitelko, po loňském úspěchu pořádá opět Státní okresní archiv v Příbrami Den otevřených dveří, a to 9. června. Ano, v tento den se slaví Mezinárodní den archivů a loni jsme pořádali tento den poprvé. Velmi nás překvapilo, kolik lidí našlo svou cestu do archivu. A proto jsme se rozhodli letos program ještě obohatit. Samozřejmě základem neotevřených dveří jsou skutečně otevřené dveře, které se otevřou i do našich depozitářů a provozních místností archivu, tak, aby všichni mohli zjistit, co se skrývá v té budově, která v zadní části nemá ani okna. Kromě toho jsme pro návštěvníky připravili spoustu archiválií. Zaměřili jsme se na královské a císařské listiny, které byly vydány pro města a městečka v našem regionu. Nejsme tedy zaměřeni pouze na Příbram, ale na celý okres Příbram. Pak samozřejmě ukážeme i spoustu starých fotografií, archiválií vztahujících se třeba k rodovému bádání. A zároveň neustále probíhá v našem archivu výstava Příběhy z Hrádku, která v tento den bude otevřená až do 19 hodin. S tím souvisí i má další otázka, jak vlastně bude program probíhat? Dveře archivu se otevřou v 10 hodin dopoledne. V každou celou hodinu začínají prohlídky archivu a v této době, v mezidobí mezi jednotlivými prohlídkami, je možnost si prohlížet v naší badatelně a v sálku archiválie, mapy a všechny ty krásné věci, které jsme pro veřejnost připravili. Poslední prohlídka archivu začíná v 19 hodin, to znamená, že dveře archivu předpokládáme, že se zavřou tak kolem 20. hodiny. Čili i ti, kdo jinak nemají čas, mohou si v tento den přijít do archivu prohlédnout výstavu a také se projít Plzeňskou ulicí. To bych vyzdvihla. K té naší výstavě o příbězích z Hrádku jsme pořídili multimediální prezentaci. Skutečně se můžete projít Plzeňskou ulicí od kostela dolů k dolejší oboře a zase zpátky. Lidem se to strašně moc líbí, tak doufáme, že těch návštěvníků bude i v tento den dost. Pořadí s šestým koncertem byl v úterý zakončen 42. ročník hudebního festivalu Antonína Dvořáka v Příbrami. Na velké scéně divadla se divákům představila Moravská filharmonie Olomouc pod vedením Stanislava Vavřínka a violončelista Jiří Bárta. Moravská filharmonie patří k předním a nejstarším symfonickým orchestrům v České republice. Sídlo má v Olomouci, v historické metropoli Moravy. Za více než 50 let svého působení si Moravská filharmonie vytvořila mimořádně rozsáhlý a rozmanitý repertoár. Orchestr věnuje pozornost velkým tvůrcům světové hudby 19. a 20. století. Hudební festival Antonína Dvořáka pevně zakotvil v podvědomí kulturně orientované příbramské veřejnosti a získává stále větší respekt v českých hudebních kruzích. Svědčí o tom nabídky o spolupráci významných českých i zahraničních interpretů. Cílem festivalu samozřejmě i nadále zůstává připomínání cenného díla mistra Antonína Dvořáka a snaha přiblížit příbramskému publiku v reprezentativní nabídce i další tituly české a světové hudební tvorby. Thank you.
Příbramské Dvořákovo nábřeží se tuto sobotu na chvíli proměnilo na pařížský Montmartre. Stalo se rájem avantgardní módy, pouličních umělců, hudebníků a trhovců. Tančilo a veselilo se do pozdních odpoledních hodin. Díky slovutnému spolku ve čtvrtek jsme nakoukli do pověstných uliček lásky se skupinou Schweinerei, zhlédli jsme pouliční divadlo, s uskupením Cirkus Hulata jsme si zaspívali písně Staré Prahy, zaposlouchali jsme se do tónů tahací harmoniky Vladimíra Heráka, vhodili minci do klobouku flašinetáře, či se zaujetím pozorovali práci malířů, kteří své umění zapisovali do tváří kolem jdoucích. Dámská a dívčí srdce se rozechvívala při poslechu skupiny Origami a později i při vystoupení dua Petr a já. To všechno a mnohem více v sobotu neoddělitelně a velmi kompaktně patřilo k akci Korzo Obora. Jak jsem žil, tak žiju dál.
najednou padla hrozná tma. Jako když rázem zvoukneš svíčku, i když jsme tady jenom sami dva. Přesto tě nevidím, i když seš v bílém tričku. Prosím tě, rozsvěť, ať je mezi námi jasno. Prosím tě, rozsvěť, ať zas tě vidím do očí. Prosím tě, rozsvěť, ať můžeme zas hasnout. Až se to všechno zpátky, jak ten čas přetočí. Až se to všechno zpátky, jak ten čas přetočí. V sobotu 28. května se konal na sportovišti v Rožmitále pod Třemšínem již 30. ročník memoriálu Jiřího Krýsla. Ředitele hasičského záchranného sboru v Příbrami, pořadatele akce, jsme se zeptali, kdo to byl Jiří Krýsl. Ten memoriál Jiřího Krýsla se to jmenuje proto, že je to na památku našeho bývalého kolegy příslušníka veřejného požárního útvaru v Příbrami, podpraporčíka Jiřího Krýsla, který tragicky zahynul při záchraně osob při povodních v prostoru Malé Lečice v roce 1981. A protože on byl velice aktivním členem tehdejšího družstva požárního sportu, tak na jeho počest vznikl tento memoriál. Protože v rámci okresu těch profesionálů není tolik, tak velice jsme vděční za to, že již 30 let se zúčastňují tohoto memoriálu družstva dobrovolných hasičů a není tomu jinak ani dneska při tom 30. ročníku, kdy soutěží družstva Zlíchov, Sestrouně, Březových hor, Věšína a hasičského záchranného sboru. Pojali jsme to tak, že budou plnit všechny disciplíny požárního sportu, to znamená, že je štafeta 4x100 metrů, potom jsou to jednotlivci na 100 metrů a královská disciplína požární útok. Družstva a jednotlivci získají poháry, ale jiné. Ne ten, který já jsem držel. Ten pohár byl takzvaný putovní a vždycky ho získalo družstvo, které zvítězilo v tom daném ročníku memoriálu. Leč, jak se říká, všechno má svůj konec, tak jsme se rozhodli, protože 30 let je přeci jenom 30 let, že letošní ročník bude poslední toho memoriálu a proto ten pohár již nebude putovní, ale zůstane jako pietní památka na kolegu Jirku Krýsla a bude umístěn u nás na hasičském záchranném sboru na stanici Příbram. Již po třetí se večer 27. května konala akce s názvem Noc kostelů. Do té se zapojilo několik místních kostelů, jako například farní kostel svatého Jakuba Staršího, sbor mistra Jakoubka ze Stříbra nebo Svatá Hora. Ta jako nejvýznamnější poutní místo v regionu nabídla pro návštěvníky bohatý program. Kromě prohlídek ambitů, refektáře a celého areálu Svaté Hory byl připraven i dotykový model pro nevidomé nebo program pro děti. Podle organizátorek se akce letos zúčastnilo méně návštěvníků než v loňském roce, a to hlavně zásluhou nepřízně počasí. I tak měla akce velký úspěch a parkoviště pod Svatou Horou bylo téměř vždy plné. Devětadvacátého 29. května patřilo divadlo dětem. Akce s tímto názvem proběhla v Příbrami již po několikáté a celé přípravy byly v režii pracovníků divadla Antonína Dvořáka v našem městě. Už od rána se na Příbram smálo sluníčko a tak již v 9 hodin, kdy akce pro děti začala, bylo všude kolem kulturního domu mnoho lidí a hlavně dětí. Každým rokem nechybí na akci místní hasiči, aby děti povozili v hasičském autě anebo pomohli klukům a holčičkám při slaňování. Kolotoče a to hned dva, autodrom a pódium, kde se střídaly kapely. To byl jen zlomek z krásného nedělního dne. Nechyběly tady ani vojenská auta a koně nebo skákací hrady. Malovalo se na obličej, malovaly se nehty a barvily se i vlasy.
Celý den tady bylo zajištěno občerstvení a pro dobrou náladu zněla z pódia živá hudba různých žánrů. Ovšem program neprobíhal jen před a kolem divadla, ale v estrádním sále kulturního domu se střídaly mažoretky s mladými tanečnicemi. Ačkoliv již nejsem dítě, myslím si, že tuto akci připravili pořadatelé na výbornou a mnoho dětí, ale i dospělých, si jak se patří užili krásný, slunný a pohodový den. Dobrý den, vážení diváci, opět po 14 dnech vám vítáme u Rybářského okénka. A o čem si budeme dnes povídat? Já jsem se podíval tady na stůl a ze dvou věcí jsem si udělal úsudek asi o čem. A to je tohle a tohle. A Láďa mi to potvrdil, že půjdeme na Úhoře. Ano, tentokrát jo, protože minule, když jsme natáčeli, tak hned ten druhý den jsem šel na Úhoře a Úhoře doopravdy berou, takže kdo má čas, ať si, protože vidíte, že to počasí je doopravdy bouřkové, zvlášť dneska je pomalu 30 stupňů, hlasy znova bouřky, takže by ty Úhoře měly jít. Neříkám, že je to jako ve filmu Zlatý Úhoři, ale naposledy jsme tam byli, tak jsme měli vlastně skoro 9 záběrů ve dvou a každý jsme si přitáhli 2 Úhoře, takže jako a já jsem chytil ještě mezi tím 2 malý, tak který jsem pouštěl. Takže co si vezmeme sebou? Já teda převážně chytám Úhoře, pokud možno, aby to bylo v klidu, takže blízko břehu. Takže můžeme samozřejmě chytat i na splávky. Tady jsem připravil třeba zase, protože převážně to chytáme na večer nebo v noci, takže bude sada úhořových splávků. Vidíte, že je to podle velikosti, záleží, jaký tam potřebuje nád volůvko. A hlavně je to na chemické světlo, že stačí nám vlastně, že tam můžeme dát chemické světýlko, takže i v noci vidíme, anebo klasický splávek svítící, ale na baterku. Což je vynikající, protože nám ta baterka vydrží o hodně díl. Pojďme se věnovat ještě dalším, co tady máš. Tady jsou přírodní nástrahy, já bych to odhadoval na nějaké červy. Ano, jsou to rousnice, protože jak sami asi víme, tak doopravdy všichni klasické rousnice jsou rybáři, kteří prostě to do ruky nedají. Takže zase vidíte, že se prodávají a že je to doopravdy jak celá rousnice a je ta i vůně na to, anebo můžeme používat i zase, jsou to jako hnojáky, že tam můžeme napíchnout 2 nebo 3, samozřejmě i když je to dražší, ale zase nám to tam o hodně díl vydrží než klasická rousnice, ta rousnice musíme časem vyměnit. Jestliže chceme živé? Když si chceme živé a v těchto vedrech, tak nesmíme zapomínat, že stačí vlastně i v autě 50 minut a jsou zapařené, takže se doopravdy vyplatí tenhle ten termobox. Vidíte, že je to doopravdy jednoduchý, malý, nezabere to místo a hlavně ta rousnice nebo ty červy, i po případě, to jde i na rybičky, vydrží, je to jednoduchá věc. Je to taková bandička, že tam stačí třeba 2 kosky ledu, když jedeme někam dál a doopravdy ta živá nástraha nám vydrží. Na bílou rybu se většinou zakrmuje, lze toto i na hada? Ano, už jsme o tom jednou mluvili, já jsem teda připravil, protože spousta lidí si myslí, že doopravdy to není pravda, tak jsem připravil, vidíte, že jsou to doopravdy hranolky, které jsou 3 mm velké, takže na ty úhry můžeme používat i 5 až 8, ale já používám pokud možno ty 3, a když chytáme u břehu, kde není velký proud, tak vidíte, že se to krásně zakrmuje. Jsou to takzvané plety, můžou být jak na pstruhy, tak na bílou rybu, ale hlavně, že to bere i ten úhoř, protože doopravdy je to vlastně příchuť halibu, tak zase je to příchuť ryby a na to rybí maso prostě ta ryba jde a zvlášť ten úhoř, protože ten jde i na mršiny. A nesmíme zapomínat, že zase máme třeba i posilovače i na úhoře, tady jsem chtěl tady vidíte, že je to posilovač přímo určený na úhoře a úhoř je samozřejmě velmi kluský, tak jsem chtěl ukázat, protože spoustu lidí za jedno se ho i štítí, bojí se toho hada vzít do ruky a za druhý, když ho bafnete, tak vidíte, jak se vám vykroutí. Proto nejlepší prostě, pokud to jde, tak ruce si okamžitě namočit do vody a do písku a pak ho teprve chytit, nebo do trávy, anebo jsou takzvané přímo kleště na úhoře. Vidíte, že se krásně chytí ten úhoř, nechá se rád a zase ne do normálního vezírku. Ale tak. Protože by nám prokousala, dostal by se z něho. Samozřejmě a stačí sebemenší, jak protáhne hlavu, kterou má hodně malou, tak protáhne celé tělo. Ty tady máš připravený i chemické světla, to znamená, že na Úhoře určitě jdeme za noční šera a podobně.
No, nejvíc úhodu se chytá v noci, když je pravda, že i kolem poledního jdou, ale říkám na večer nebo v noci. A zase ty chemické světýlka, jak jsme říkali, do splávku, tak jdou i do policajtu. Vidíte, že tady vlastně jednoduchým způsobem můžeme strčit. Je to policajt, kde se nechá strčit jednoduchým způsobem chemické světýlko, zlomí se, krásně svítí. Je výhoda tohodle, že se nechá tam dát jak malé, tak velké světýlko, anebo klasický policajt, který se nechá uvázat a zase jednoduchým způsobem rozdělíme, můžeme tam strčit světýlko, pokud možno menší, zavřeme. Tohle je vlastně fosforeskující, je to odpadávací čihátko, to si pak ještě ukážeme přímo na prutě a dělají se takovéhle právě na chemické světýlko, anebo se dělají samozřejmě i na baterky. Co jsi se připravil dát? Já tady vidím skleničky, nějakou chemii. No, je to takzvaná chemie, ale jsou to novinky a je to takzvané boostry, které asi všichni už víme, jsme začali přidávat do krmení, je to spíš teda na kapra, na bílou rybu, ale nechá se tím doopravdy přivábit jakákoliv ryba, i sumec. A hlavně výhoda těchto boostrů je, pokud nadíme, vlastně dáváme to do PVAčka, to znamená do rozpustného materiálu, takže ten nám to nerozpouští. Další bych chtěl co hodně upozornit, je sprej vlastně tak na takzvané kapří rány nebo na rybí rány, protože kolikrát se stane, že toho kapra taháme díl, takže je to vlastně takzvaný antibakteriální sprej, který stačí jenom lehce postříkat tu ranku, anebo vidíte, že je i těstičko, které zde stačí, že si můžeme udělat jako libovolné množství. A teď je úplná novinka, je to takzvaný řepkáč, je to na způsob rohlíkového boilies, ale pozor, zajedno je to, vidíte, že je to typicky jako rohlíkové boilies, ale že je to z příchutí řepky a hlavně je tam volej. To znamená, že nám to krásně udělá takový tu masnou skvrnu a doopravdy čuchni. Voní to. No, zase je to v několika barvách, několika příchutích, vydrží to na háčku, takže si myslím, že tohle bude velká bomba. Ty tady máš připravený hrneček s vodou a nějakou, bych řekl, na způsob mouky, takže na co to je? Je to zase takzvané těsto na háček, což spousta rybářů asi už viděla reklamy nebo něco, tak jsem to přinesl ukázat, jak to vlastně se s tím pracuje. Tak buď použijeme samotný háček, kde stačí vlastně jenom lehce namočit, vidíte, že to hrnek jenom s vodou a přidáváme. A obalíme jako obalíme. Řízek. A záleží, kolikrát to obalíme, podle toho vlastně nám vzrůstá ta návnada na tom háčku, takže stačí i malý háčiček, jenom trochu, anebo to můžeme udělat tím samým způsobem, že tam dáme jednu nebo několik kuliček polystyrenu, zase stačí lehce namočit a začneme obalovat. Vidíte, že stačí jenom trošku a jak kulička nabývá a hlavně v tom polystyrenu se krásně vsákne, dobře to drží. Je to perfektní věc, protože je to vlastně takzvané těstičko a nemusíme vlastně rozdělávat a pak co s tím dávat do mrazáku nebo vyhazovat. Je to perfektní věc, hezky se s tím pracuje a myslím si, že to bude letos doopravdy šlágr. Ty tady máš potom ještě připravené další nějaké úvazy, na co se hodí? To je zase na takové chytání, třeba jak jsme ukazovali ten řepkáč, rohlíkový boilies nebo klasické boilies a je tam, chtěl jsem ukázat to, že doopravdy ty vidíte, že se dělají kompletní návazce, kde stačí jenom navázat už jenom ten háček, návazec na boilies a máme to hotový, ale tady jsem chtěl ukázat, tady se dává voluvko, které vlastně můžeme kdykoliv vyměnit, ale je to na takzvané volovinné šňůře, je to z toho důvodu, že je těžší než klasická šňůra, takže nám krásně kopíruje dno a to je velká výhoda, protože ten kapr opatrný, tak aby nám ta šňůra neplavala. Je to takzvaná volovinka a jelikož každý nepotřebuje hned 5-10 metrů té volovinky, chcete to jenom vyzkoušet, takže se děje takové samostatné návazce a ono taky je to umění uvázat z té volovinky. Ty tady si nám ukazoval jeden druh rohlíkového boilies, tady máš ještě připravené další. Ano, to je taky zase rybkáč a tomu já asi věřím nejvíc, bude to med a velnelka ve žluté barvě. Víte, i ta barva a doopravdy ta vůně už z dálky, znova ti můžu. Krásně to voní. Nádherně to voní, že člověk by si to dal pomalu jak to. A ještě jedno, a jsou to takzvané bolny a ty extrudy jsou vlastně měkčené a buď jsou celé měkčené, anebo jenom obalované. Protože ten obal je měkčený. Vidíte, že stačí jenom trochu zmačknout a doopravdy to peruje a pod tím, kdy konto dám k mikrofonu, nevím, jestli to bude slyšet, tak je v tom křupka. A zase to můžeme použít jak celý, tak vlastně i jako měkčený, anebo takzvané nepravidelné kousky. Zase je to v 8 příchutích, je to měkké a bude to dobře držet na háčku, takže si myslím, že tentokrát na ty ryby to bude velmi účinné.
Ty tady máš další věc, kterou já jsem zatím prošel. Je to takový náprstek a ukážeme si praktickou stránku tohoto prstínku. To chce ukázat, protože asi všichni nepochopí ten styl, takže půjdeme se podívat. Takže my jsme teď u prutu a ty máš tady praktickou otázku, na co se ten prstínek hodí. Je to vlastně takzvaná zarážka prutu, protože samozřejmě pokud nám prut vloží vodorovně, tak se nám ani nehejbne. Ale pokud ten prut vlastně máme třeba i kolmo nahoru, tak je to zarážka prutu. Vidíte, jak se krásně opře a ten prut nám nesjíždí. To znamená, zase máme v té poloze, jak ho potřebujeme. Ta zarážka se nechá samozřejmě popondovat, je sundavací a dělá se ve dvou velikostech podle šířky prutu. A naposled si pojďme tadyhle, co máš na druhém prutu, a to je odhazovací policaj. Ano, to jsem chtěl ukázat tam, jak jsme si ukazovali, že vlastně ten odpadávací policaj, na co je to výhoda, protože jsme si ukazovali, že jsou tohle ten elektrický a na baterky a jinak tam to byl na chemické světlo, ale funkce je stejná. Tam jde o to, vidíte, že tady máme připravené i nahlásiči, ale pokud ta ryba bere a vidíme, že to chceme zaseknout, tak stačí jenom jednoduchým způsobem, čihátko nám odpadne, co se nám nezamotá a hlavně nemusíme ho daleko hledat, že by nám někam odlítlo někam do Rákosí, což je velká výhoda, protože kdo asi v noci hledal policajty vzadu v Rákosí, když odpadly, anebo když se mu zamotali, když jsme měli ryby a vlastně táhnete rybu, najednou se zamotá policaj, většinou než to uděláte, tak ryba buď utrhne celý policaj, nebo se vypne, je to škoda. No. Poslední věc, než se s diváky rozloučíme, máš teď nyní v ruce, takže to představ. Ano, je to takzvaná krmítková směs a je to takzvaný method mix. Je to doopravdy, kdo chce, vidí, že ta ryba nebere a potřebuje buď to přimíchat do normální, může přimíchat ještě k normální krmítkový směsi, samozřejmě zase x příchutí, x barev, ale tenhle ten method mix byl vyvinutý doopravdy, když ta ryba nebere, když ji chceme přilákat. Já říkám, dělá se asi 7 nebo 8 příchutí a když pak v létě ta ryba je opatrná nebo nebere, doporučuji všem. Takže to vyzkoušíme. Já se s diváky těším za 14 dní opět na shledanou. Na shledanou. Firma Asocom Příbram, stanice technické kontroly, rozšiřuje své služby. Prozatím zde byly kontrolovány osobní i nákladní vozy do 3,5 tuny. Firma provádí ale i měření emisí a v současné době poskytuje také novou službu. Zákazník může přivést vozidlo kdykoliv. Zaměstnanci firmy ho odvezou do zaměstnání a během dne zákazníků vůz projde emisemi a technickou kontrolou. Po telefonické výzvě si bude moci zákazník automobil opět vyzvednout. Asocom Příbram sídlí v Obecnické ulici a provozní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. Telefonní číslo firmy Asocom zní 318 635 564. Můžete změnit své bydlení, svého kadeřníka, své zaměstnání, anebo udělat změnu, která má opravdu cenu. Renault Thalia teď přichází s bezkonkurenční cenou. Nový vůz může být váš již od 109 900 korun. Společnost Dřevovýroba Vimr již řadu let úspěšně působí na našem trhu v oblasti zpracování dřeva. Ve výrobním programu této firmy najdete produkty pilařské prvovýroby, krovů i široký sortiment výrobků ze stavebního truhlářství. Tyto výrobky se vyznačují kvalitním a precizním provedením a použité dřevo splňuje přísné požadavky na kvalitu. Kvalifikovanost truhlářských odborníků zajišťuje vysokou technickou propracovanost všech výrobků. Společnost Dřevovýroba Vimr je držitelem certifikátů potvrzujících technické vlastnosti konečných výrobků. Sídlí v Lesku číslo popisné 78 a výrobní pobočku najdete v obci Solenice 500 metrů před odbočkou na přehradu Orlík.